OK, pojďme obelstit ten Switchblade. Příští rok bych měl dosáhnout těch 1000 odběratelů a pojďme oklamat ho, protože kámo, je to jenom jeden klik a mě to strašně pomůže, abych furt natáčel pro vás. Takže jo, užijte si video. To je takový papoušek můj. Ty máš papouška, jo? Já myslím, že já jsem to papoušek. No právě. No? A co je tady to, co je tady ten pezek? Další papoušek? To je to papoch. To papoch? To papoch. Pojď vezmeš ty dmísla. To je psíček. Ale líst mi po kola nemusíš. Ne. Pro? Moci. Moje. Technically it's my car. No, you have... Give it some responding now. Yes, it is, but... Jste stejně jako přijedy, jsou tak. To je osob. Dám to opa do baby boxu. Dám se do baby boxu. Obrněný jeep. 11 Ty piče. Mě se tak baví tohle. Puma. To je Puma. Puma. Necho. Chtěj to pomoct. Mis. Jebe, jakože... Však ale býma, ne už. Ale já tě biju! To je ponorka, či čo ty kokot? Kde? On se nás ptal. Nalevo je. Nalevo. Když jdeš a najebeš mu jedničku s obrokovnicí, tak si borec. A já půjdu kryt. Dobrá, já jdu první, víš co? Já nalevo. Ale jdeš tu nebo ne? Pojďte. Počkej, jo. Pičo, tohle bylo kruto přijde. Tak jsem zjistil. Co to máš v ruce? Co to máš v ruce, tak říkám. Co to máš v ruce, more? Uej! Já vemu si na Adam. Ještě babičku a tam stopí ona. No. Jibi vám, co to je? To naše bába, ale stará. To ne, to je to, co to je. Kolik? Pane bože.
že já potřebuji nějakého pořádného, že jo, co mu pomůže. Já tady nechci umřít, tady nechci zčerna tak uhlí. Už se ještě. Černou pomoc, jo. Celou dobu tak emocionálně, že už se ještě. Bojím, more žinak, jaj, pomoc! Utekajte z toho, prečkoj z toho, prečkoj z toho. Potem. Jo, díky Luciane za tento poslední klip tohoto večera, byl fakt nádherný. A jo, u dalšího videa čus.